Žáků jsme měli letos 973. Vyučujeme je ve čtyřech oborech. Hudební obor, výtvarný obor, taneční obor a literárně dramatický obor. Nejvíce obsazený je obor hudební, kde je více jak 500 žáků. A co se týká počtu na příští školní rok, zhruba ten počet bude stejný, ale přesné číslo se vždycky odvíjí až od prvního týdne zápisu, kdy ještě dochází k určitým změnám v úvazcích učitelů.